Napadá vás, jak zlepšit naše město? Přijďte za námi se svými nápady a my těm nejlepším pomůžeme na svět. Nakopněte s námi Prahu, tentokrát už po třetí. Díky předchozím ročníkům jsme například zrealizovali projekt čteček pro seniory v městské knihovně. Nebo začali rozjíždět projekt Callboard, který přišel se sdílenou tabulí pro online a hybridní výuku. Těšíme se na vaše nápady.